Děkuji. Široký svou záduví. Klad spread. Děkuji. Hrudník z boku. Side, chest, any side. Děkuji. Triceps, prosím. Side, triceps. Děkuji. Zády k porodě, široký svou záduví. Lat spread from the back. Děkuji. Dvojitý biceps, prosím. Double bicep. Děkuji. Čelem porodě, břicho, stehna, prosím. Upset thighs. Děkuji. Mas maskula, prosím. Mas maskula.